Už zase? Ne, ještě pořád. Třeba jsem si umyl všechno na svým těle. Jsi čistý. Jsem čistý jak dětská prdelka, se skočil. A ty se bude od té země zase špinavý, kámo, či jo? To seru, ty vole, já mám dneska. Čiž domů, vole, tak skočím do prasky. Tohle má zdárce, ty vole. Osličku, přece. A tady jsou nějaký 10 koruny. Ty vole, čokoliv, jdi tam pryč, ty vole. Ty vole, jsi mokrý jako prase, ty vole. Víš pryč špecku, ty vole, ty zabiju. Když pojď příště čůra, jak se slíbíte kalorii. Není to špatná nápad. Ty vole, zasním, ty vole. Pojďte všichni zelený. Jaký jsou tvoje pocity, Johnny? Když já mám skvělý, hej, v levý kapse, vole, mám ponožky mokrý jako hovado. A v pravý kapse a spodky mokrý jako hovado. Co jsi, víš, že to půjde na Gamerstoup, jo? Slipe, ty vole, než do píci. Ale proč si nechceš lehnout do té postele, ty vole? Proč mě doma to nemůže být? Protože my jsme profesionální trpové, ty. Dívej, zase nějaký čopr, ty vole, pro boha. To je Jacek. Racku, ty vole, nechňu bejt. Zase nějak mě nevidí, ty vole. Ty tě poseru, to jsou svině jak holuby, ty vole, praští. Já pak narvu, ty vole, úplně. Jak sedí. Ježiš, to jde! To oni nechodí, oni lítaj, vole, radci lítaj, vole. Kdy půjdem znova, Johnny? Už tam ani ten půjštář nebude. Ale prosím tě, vyspi se ho, za 2 hodiny začíná kalba. Ty krávo. Jako. Já ho spnu. Jo, a to bude čistý. Jo, ne. Ale on se nahoru, on se ho tam od toho. Když jsem si vyšplá po noze, ty vole. Já bych mě tam to obřel, ty vole. Vy tam máme moje pusté. Držu, bude tě pračil. Kolině! Kolině, já ti nám pysu, ty vole, ještě vyjím. Ne, to by někde koupil. Úplně zváhne, jako. Vy si pak. Proč si jenom nezasnu, to zase líče tuhle, ty vole. Slejpeď si zasnul, prosím. Hej Johnny, proč jsi byl 3 hodiny na hajzlu? Protože jsem 3 hodiny seděl a koukal, jak tam čumí na můj prdel. Hej, já si pamatuju jenom, jak Max stál nahoře a prej. Ty sereš, ty krom! Nezvím, sorry, sir. Ty jsi víš čekl. Jak tam jenom ta jeho držka, prej. Ty krávo, ty sereš! Počkej, ty jsi mohl vidět moji držku, že jsi koukal někam na brabánka, ty vole, furt jako směrem dolů. Ale tady. Furt jsem viděl tebe, ty vole. Na co? Ve vpravo. Brabánka. Tam stál a prej. Ty vole, Johnny. Ty sereš. To ty jsi vsarala byl zároveň, že? Takže... Ne, vole, já jsem to nevybral na tom hajzlu. Johnny, jsi určitě. Já byl jenom na balkoně. Ale tak tam je super houpací kůň. No to jo. Je přímo na tebe dělaný, jo. Já jsem ucho tomu koněvi, to je. Já...